Vždycky mě zajímalo, jestli některé kuželky jsou předem předurčeny ke schození ještě dřív, než koule opustí moji ruku. Jenže kuželky nevědí, co je čeká, a kdyby to věděli, tak nikam neutečou. Hrdina naší další reportáže tušil, co přijde. Utíct se pokusil, ale také mu to nepomohlo. Tady se našlo to tělo? Ano, nacházíme se na místě, kde byla nalezena oběť, zhruba v těchto místech při pravé krajnici. V jakém stavu to bylo? To tělo bylo v devastujícím stavu, oběť byla polosvlečená, oblečení bylo rozedrané, byly tam těžké masivní zranění, zlomenina nohy. Co si pamatuju, jako jedno z nejzávažnějších těžkých zranění bylo vlastně probroušená lebka. Až skrz na mozek? Ano. Jaký byl Tomáš kluk? Takový normální, obyčejný, rád se bavil, srandista. No a co jsem mu řekla, udělal, uklidil, uvařil, vypral, byl samostatný. On byl váš jediný teda vlastně? On byl jediný. Tomáši Pilařovi bylo 26 let, když ho tady v Aše zavraždili. 23. listopadu 2008 odešel sem do baru Piccolo, aby tu popil s kamarády a posléze se přesunul tamhle na diskotéku. Oběť opouští diskotéku asi okolo 12:30. Z kamerového systému v Aši jsme potom vytipovali část trasy, kterou směřovala. Z toho jsme teda vydedukovali, že jednoznačně mířila k domovu. Tam ještě ten kluk šel sám teda? Ano, tam z toho kamerového systému jsme zjistili, že ani před ním, ani za ním tam žádný pohyb nebyl. Potom teda nám zmizel z kamerového systému, protože v té části, kde bydlí, kamerový systém už není. Nacházíme se v místech, kde došlo k pravděpodobnému prvnímu útoku na oběť. Tohle místo určujeme podle toho, že se tady nalezlo velké tratoliště krve. A nedaleko od tohoto místa se rovněž nalezla jedna bota oběti. Jak si vysvětlujete to, že ho našli tady až vlastně v té Příbramské ulici a přitom šel z té diskotéky zřejmě sem domů, že? Sem domů, od čeho ho honili, no. Oni ho prihonili a on se snažil utíct. Tak se snažil zalízt tam, kam nemůžou autem. Od čeho za ním jeli autem, že jo? Jo. No, tak si myslel, že jim uteče, ale bohužel, no. Kdyby tu Tomáše nechali pachatelé ležet, nejspíš by to nepřežil tak jako tak. Ztratil spoustu krve a počasí nebylo o nic lepší než dnes. Jenže sadismus teprve začínal. Pachatelé Tomáše naložili do auta a odvezli ho na přehradu vzdálenou 6 kilometrů. Takže tady se nacházíme na hrázi přehrady Bílý Halštrov. O tomto místě my se domníváme, že se jedná o druhé místo napadení oběti. Je to místo, kam podle všech šetření oběť z Aše převezli. Někam tady na to cestí, jo? Tady v těch místech došlo podle zajištěných stop při ohledání k nálezu opětovně velkého tratoliště krve. Našli jsme tady potom i další stopy po zápase a s největší pravděpodobností bohužel se nám nepodařilo zjistit, jakým způsobem došlo k upevnění oběti za motorové vozidlo a potom vlastně pachatelé motorovým vozidlem to tělo oběti vlekli po cestě směrem na hlavní silnici. Myslíte podle znalců, že tady ten kluk už byl mrtvý nebo ještě byl živý? Podle všeho a podle času se domnívám, že v této době ještě žil. Až u opuštěné fabriky, po víc než kilometru, pachatelé usmíkaného a téměř nahého Tomáše vyhodí na silnici a ujedou.
Máte nějakou hypotézu, proč ho vyhodili zpátky na té hlavní silnici a nenechali ho někde tam u té přehrady na odlehlejším místě? Samozřejmě i tímto jsme se zabývali a dospěli jsme k závěru, nebo můžeme pouze spekulovat o tom, že pachatel nebo pachatelé se domnívali, že nafingují jiný trestný čin, jako například sražení motorovým vozidlem při dopravní nehodě. Až není velké město, takže policisté vytipovali pachatele poměrně rychle. Celá léta pracoval na zdejší policejní stanici jistý Martin Novotný, který už předtím v minulosti několikrát napadl lidi, kteří se ničím neprovinili. 2 rybáře skopal do rybníka, dalšímu muži natrhl ucho, dalšího surově zbil. Bohužel všechno trestní oznámení končilo jen kázeňským trestem. Přitom policista Novotný až s chorobnou žárlivostí reagoval hlavně na muže, kteří se bavili s jeho družkou Terezou. A jaká náhoda, Tomáš s Terezou onoho večera popíjel jak v baru, tak na diskotéce. A jaká další náhoda, na obou místech se ten večer vyskytoval i policista Novotný. Měl nějakou holku? Měl jich víc, ale jen takový, no, teď ke konci prostě. Kvůli ty jedný, kterou chtěl mít, tak. To byla ta přítelkyně toho pana Novotnýho? Ano. Máme tedy jak motiv žárlivost, tak eventuálního pachatele přímo na diskotéce. Pachatele, který navíc jako policista zná rozestavění městských kamer a ví, jak se jim vyhnout. Některé svědecké výpovědi naznačovaly, že Novotný také diskotéku po Tomášově odchodu opustil a pak se vrátil. V průběhu dokumentování celého případu bylo několik indicí, konkrétně se k nim bohužel nemůžu vyjádřit, ale byly to indicie, které podle inspekce jednoznačně směřovaly ke konkrétní osobě policisty. Některé indicie, které inspekce ministra vnitra shromáždila proti Novotnému a jeho údajnému komplicovi, se nám ale podařilo zjistit. Například mrtvý Tomáš měl na pažích velmi silné pachové stopy, tak silné, že nemohly vzniknout náhodným stiskem. Pachatelé ho museli táhnout. Dalším nepřímým důkazem byly chlupy druhově stejného psa, jako měl Novotný, které se našly na oděvu mrtvého. Odposlechy zachytili i konverzaci rodičů Novotného družky, z níž vyplývalo, že Novotný se jí k činu přiznal. Z toho důvodu my jsme 29. června 2009 podávali na tohoto policistu a ještě na jednu civilní osobu návrh na zahájení pro trestný čin vraždy. To bylo postoupeno na státní zastupitelství. Státní zástupce tento návrh inspekce neakceptoval z důvodu, že policista se žádného trestného činu nedopustil. Tam určité poznatky nebo podezření bylo, že pachatelem by mohl být ten pan Novotný, ale na základě těch poznatků, které jsme měli, tak to skutečně nešlo prostě tu trestní odpovědnost konkrétní osoby dovozovat. To je všechno, co vám k tomu mohu říct. Já vím, ale vlastně vy teď mluvíte jako soudce, že jo? Takhle by měl mluvit soudce, kdyby to došlo k soudu. Státní zástupce, aspoň podle mého laického názoru, má jako začít stíhat s tím, že soudce posoudí, jestli ty důkazy jsou dostatečný nebo ne, že jo? Pane Klíma, ale i pro to trestní stíhání musí být splněny určitý podmínky. Inspekce ministra vnitra dokonce nechala Martina Novotného, který mezi tím od policie odešel, zatknout zásahovkou přímo tady, před domem, kde bydlí. Chtěli jsme se ho zeptat, co si o celé věci myslí. Já jsem jdu ohledně toho starého případu, kdy vás vlastně tenkrát inspekce chtěla obvinit a vlastně jsem zjistil, že státní zástupce jim to vrátil. Máte pocit, že tam nebyly? Stopy tam nebyly. No, tak myslíte, že oni lžou, nebo jak to je? No, nevím, co si mám o tom myslet. Bezdůvodně mě podezírali. No, ale vy jste už předtím napadl nějaký lidi, tak oni možná vycházeli z toho, že jo? Já se s vámi o tom nechci bavit. Vy jste přece nějaký ty rybáře na rybníku a nechcete opravdu k tomu něco říct? Ani k tomu panu Procházkovi, kterýho jste napadl, jo? Dobře, no, děkuju. Jak vám to změnilo život? Hodně.
Bála jsem se smát, bála jsem se něco hezkýho koupit, že si to nezasloužím. Že jsem mu neuchránila. Co je špatná máma. Vy jste ho nemohla zachránit přece. No vím, ale člověk si to vyčítá. Byste tam tu noc musela s ním být na té diskotéce jedině. Ale byl to můj krok. Pokud pominu to profesionální hledisko a vezmu to lidský, tak stále mě mrzí to, že v podstatě někde mezi námi se pohybuje člověk, který za tento trestný čin nebyl do současné doby potrestán. Nemůžeme tvrdit, že dnes již bývalý policista vraždil. Musíme na něj dál oficiálně pohlížet jako na nevinného. Ale když ne on, kdo tedy? Potkáváte toho pana Novotného někdy? Možná jo, ale já si toho radši nevšímám, protože bych ho musela. To bych se neudržela.